Já jsem ty omezený náboje vlastně vypl, sorry, proto toto. A vy zase máte jako ten, vole, buzny, nebo co? Jo, buzny. Pořád jsme buzeranti. Jak to říká? Jo, jsme buzny. No, jsme buzny. já se za to nestydím. Oh, Simon Kagre! Víš, to zase ta mapa, vole. Ariarmar! Proč já jsem měla brokovnice, jak jsem šla? Jo, už. Kurva, jsi se strašně lekl teď. Let's go. Já jsem úplně čekal, že přijdeš a zase i tak nasral prostě. Vidíte, že Rejmer dneš teď s těma buzerantama? Právě proto se náš server banuje tak krásně. Co mu to říkáš na můj skin? Ty jsi nějaký ovole sněhuláka, vole, nebo... ale byl modrej, ne, nebo ne? nebo jsem barvoslepá, vole. Tak se koukni ještě pořádně, byl to Scream, z toho hororu Scream. Cože? Že to bylo modrý čaje? Hele, já jsem to nenaučila lítat, takže jako... Já jo. Nebo jako... To je jako skin, že skin, jako chápeš. No tady jsi to celý skurvený zdi, tady se nedá lítat, vole. Dá strašně dobře. No pera. Dá, no. A my to vždycky používáme s Honzou a pak navzájem na sebe pičujeme, že tady lítáme jak buzeranti. To se spavnulo. Ty vole! Hodně málo. Je to. A kde je Simonka? Nejsem. Tu je. Pič. Kde je tu? Tam taky u tohoto průchodu, jak máš... Mňau. Jak to popsat, já to nevím. Mňau. Co tam děláš nahoře? Nic. Matičku, ej, v klidu. Kde mám sniper? Simonka. Ty vole, máš rád života, ničeho do prdele. Kde je maliček? Nemá ještě. To má být Scream, vole, cože? Ty to nevidíš. Ne. Aby jsi dechl. Ty vole. Já se ty cheaty. Ty vole. Já se to zase cheatuješ, ty. Papečku. To dudup. Kamu teďka tak hezky mířím, zase cheatuje, to je jasný. Mně bylo fakt, že půl hápka, já mám to. Já mám Minecraft, tak já mám že jako HPčka, že mám 10 HP. Aha, už jsem to viděla. Kamu, jak jsem mi snelítla, halo. Já jsem tak jako já tam radítám, vole. Tak kurva, kousek. To nepobírám, jak rychle jsi tam doletěla do toho. Aha, I'm dead. Ty vám, tak jako naučit se ještě... Nebo po sobě, dobrý. Po sobě. Naučit se ještě mířit, že? Ty krásu, to jsem nečekal, no. Já jsem viděl, kdo tě letí, tak vole. A dostal jsem, že na budku. Já jen stej prostě jak zkoběl. Ta nejmenší velikost, ty postavy, že? A já stej schoval za tu červenou kostku. Jako jo. Tak to je buzna, buzerantka, tady to. Já mám málo životu, já ještě přebím, sakra. Tak jsme mám barek zabil za mě, no. To je krásný. Ajajaj. No jo, Simonka. Ta už to má nastílený. Co jsi zvolil, to dál půl roku, vole. Ne, to ne, tak ale. Jsi tak kurevsky vychcát. Já jsem byla právě předtím, jsi udělala dobře. Kde seš, ty vole? To jsou fajty, kámo. Málo. Tak... Každý vyžral a pak vyžral i mě. To je... Kapeček, blbeč. To je, že kámoš úplně. A tak je blbec. Kuja, já se vás nebudu trefit, ale jsi tam, vole, blbec. Oh! A jo? Jsi měl snad pěkl, jsi říkal? To je zem. Pojď, arenku. Ach jo, to mohla ten jenom buzerant. Pojď ještě. Kurva, už se tam třeba hodit tu zbraň, ty. Jo, ještě! A ne! Przečku, ty blbečku. Mareček, můžu mu dát hlavu? Jo, dej. Marečku. Tyjo, tady by ti dala tyto seru, kam jak ti máš, ty vole. Marečku. Uliš. To je nechal bych co? Marečku. Oho! Ty vole, dobrý. Ty výšky se spostí, joj. Já jsem to nesk. Máš pomalé prsty. To je posral. Nestíhám prstit ani. Proč byste to dělali?
Marečku, můžu dělat hlavu? Já myslím, že jo. Honzo, já jsem si ještě ani nesedl k tomu do prdele počítači. Dobře, už si můžu dát hlavu. Ne. Ty vole, letím. Ne. Ale jo. Tě minul, kurva. Jo, tě zase minul. A jo! Já netrpím toho sida. Netrpím. To je opas. Proč si jdete dolů? Protože taktiky z Honziček. Já to seru, já beru samopal, nejsem půzda. Jsou všichni dole. Všichni ne! Jenom dva jste. Kurva, oni jdou oba, oni jdou oba. Jeden dole. Brý ho nevidím. Teď jsem nechtěl dolů. Kurva, odejdi z toho! Kde? Takovej mis. Fucking mis. Moc rychlej. Oh! What the fuck? Cože? Já jsem ti snipnul při letu, kámo. Tak já jsem debil, já mě není žit. Ještě někdo? Simonka. Kousek. Ani hovno. Začal stupit! On netrepí! Já taky ne! Já jsem zase spadla, já jsem taky šumný. Já taky přebím. Jejda. Kurva. Já jsem debil. Já jsem nesichu toho. Už já střím, když se nemířím. Já vyšším, ale nemířím a začnu přebíjet, kurva. To je logika, bo. Proč přebíj, píčo! Chujo. Ty vás, já se tady furt zabijím, vole. Proč padáš? Já nevím. Já se vždycky... Proč bych chtěl střelit, ty jsi takový hovado. Já se vždycky rozletím. Ještě? Nesich. Se je snělší, vlastně. Okay. Nesich, nebo... Let's go. Jaj. Já si přistřel. Má jde do mě full auto! A jej minu! Nepřistě! Ty vole, to mě zachránilo prdel! Ne, nezachránilo! Já Marku, tak nic do prdel asi, že já to chvíli. Ajajajajaj, už jsem střílel. No leď ty buze. A zase se nezistřelil. Konečně! Letí! Sine! I ty žine! Jo! On se to zbytá, Marku to zvěřečil, vole. Ale no tak. Aby si dech. On se taky. Chodíme ty snajperky furt jenom. Nevím. On se, že by se třeba pomohl, jako. Já tě minu. A zase. OK. A tak to dostáváme na bůžky, co? V rokovnice je taky na piču. Je to. Že je samopal, když se nedostřelí, vole. Kámo, to mi to samopal, vole. Stejně jak ty. Číte. Mára. Ještě. Mára. Čo jde. Já jsem vyskočil zrovna. A on je mířil na hlavičku. Já jsem blbec! Let's go. Ty vole, tak on je za mnou, ty vole. Ajajaj, 66, to jsem tě trefil kolikrát, dvakrát? 32, jedna kulka. Já jsem spadl. Já nechci být dole, pusťte mě nahoru. Jo. Nech se šujni. Tak to bude v prděli jako zase. A co to najde za mapu, vole? Fko. Měl jsem málo, ty vole, přezeď, čity. Já jen kde jsem, vole, přes... Fko. A jo? Kurva, tady nejsou dveře. Tyjo, takový štěstí jsem měl. No vole, to máš furt, vole. Wow. Kdo tady svítil? Nikdo. Ty vole, jako teď mě to zajímavý, no.
si děláš prdel, že je 4 hápka? Já jsem tam byl v rohu, jenom hezký postavený. Ne? Nesvítím. Já proč mířím tím mířítkem, když to vidím u ploupy? Já taky nevím proč, já jsem taky kokot. A víš proč? Protože jste kokoti. Je to no. Tady někdo svítí. To je máma svítí, jo. Vy jste chujové oba jako, ale... Dobře, tak si taky nechám rozsvíceno, no. Já nesvítím, že vůbec. Dva kapsov se to... Či? Že dostal. Tady jsou dveře. Kam si to do... Honzičku, bude asi. Ajajaj! No tak! Honzičku, víš, že bude 8. O, ty vole, za 120! No a co to zajímá? A, 32 jenom. Ale no tak 8 HP! Aj ty vole, ajaj! Konečně! A špizdu. Mě se leptal. Jo, tak teď máš zase tlamopal, už je třeba prdno. Než máš vole pro pomíce, pak zase. No, tak já to přehodím, ne? No a to trvá vždycky jak let. Co? Já ti dám hlavu a nic, co to je to proč? Tak to nevím. VTP? Vím, zemi! Já ti dám 64 vole z blízky brokonice, se pak radši vezmu ten samopal, jako. A proč podpadíš po mně, vole? Nevím, protože nevím, kde je Mára. A ten je schovaný, vole, protože je blízky. To je někde tady na středu. Já teď nic nevidím, doslova. Teď vidím... je mrtvý, dobrý, dobrý. Teď vidím pak úplnou... A je vedle mě. Ty jsi koko. On se spal nevedle mě, já si počkám, až mu zmizne štít. Ba Simonka. Nebo to byl Maješek. Ty jsi Simir, vole. Ještě jedna kulka. Ještě jedna, fakt že jo. Mně se líbí. Svítí. Nikdo. Si potřebu, já mám sperma v oku, počkejte. Vidíš hoď na pravou boku? Ne, vlevo. A dobrý, dobrý, už jsem zpátky. Jelikož mám spermafoku, vidím hodně na pravou boku. Ale já do prdele, co to je, kurva. Že notfulá to. A ty vole, že já skoupuju. Tímhle to půjde? Jo, tím to jde? Kde seš? Vidím. Ty tady, tady bude epilepťák, tady mám z toho. Tady buzeranti furt vole, blika. Ty vole, strašně málo. Jiná kulka, až prdeli. Tady zase... Já naběhnu Márovi do ksichtě. Je to pravda, no, jedna kulka byl v prdeli. Kala, co hodně epilepťák, jak tady bukuje. Já čumím na Máru, kde je? Ty vole, já jsem teď měla ten samopal. Kde je Mára? Kde pak? Kurba, spadl jsem. Pizdě. Tady byl! Kámo, už mě to skončilo, já bych byl mrtvý, to ti říkám. Dáme hot, ne? Továrnu, nebo dáme, že? Dej tu továrnu, ty jsi. A jo, to je opět se lekla. Proč si mi dám tak samopal, vole? Pojďte dolů, pojďte dolů. Nejdu, budu tady v kamínku, hezky, v kamínku. A kousek. A kousek. A kousek. Tak nic, tak už jdu taky, já tě prdel. A dobrý. A byl na jednu kulku. Stačí kulka, už si kulka.
ta tma, viděli jste to? Jo, máš prostou prdel. Ty vole, Simona, je dobře! Ona ví, proč říká, že to varna je prdel, protože jí to moc jde. Ale tak spermovoku, viděl jsem ho na pravé boku. Ne, já ty to varně se dobře lítá, vole. Pro mě teda. Ne, nelítá se mi tady dobře, bych se pále padl. A jo, já jsem tak, jenom taky sám, vole. Kurva, už vyleď ty hovado. Ty hovado je dost pizděné, vole. No tak, kámo, to ty až prdel, to by nejde tolik kulek. Aaaa, ještě přes stěnu, cože? Cheater. Určitě, cheater. Kurva. Hanzičku, kde seš? Já jsem začal přebíjet do piče zrovna. Přestat, nic. Poměrej mára! Runet, co ti má ty vole? Počkej, já mu dám. Já ho vybavím, ty. Že vybaveno. Ale že vybavím to! Já se netrefím prostě, já jsem úplný kod. Já se netrefím. O, ty vole. Já jsem debil, asi já se netrefím. To nestihne, to nestihne. Já tu nejsem. Já tu nejsem, vole, zabijem mě, šuj. Kde si výkono písku jeden, ty písku jeden. Ajaj. Kuní písk, vylesk. Ne, snažím, ne. To není na tebe, to je na Máru. Říkám, že je to na Máru. Mě zajímá. A pepe, říkaj, to ty lejsou. Dejte mi k tomu osobní důvod. Kundipis. Víš, jak se tady točím, kámo, v tom silu, nebo co to je? Jo, vidím. Ty to už je zabij, ne? To už kundipis! Jo, zabijal z toho! Nenabíjej! To prdele, Honza. Prostě, co to já je? Přebijím! Já se nestihl ani zamířit. Mě tak baví, ty vole, tě zabíjí. Mě mára! Ne, mě máru! Nasrát. Rozmaza. Ty vole, tady jako... Nebíjte, vole, dobrý. Jdeš pěznu. Kurva, zem tu zvíní, dobrý. Tahle mapa mě nejde. Simona cheatuje. Jo. Já jsem se naučila od tebe, víš co? Tak, dva po mně! Já jsem se totiž naučila od tebe to cheatování, víš co? O, díky bohu. Mě už bolí prty, jak podklikám, ty vole. Kde je Mára? Tamhle je Mára. Spadl jsem. Jak zmizel. To bylo obil. Ty já jsem neviděl, že jsem svůj vole lahol. Já jsem taky vopíce, vole. Kde jste, vole? Nemáček. Já jsem píča. Ježiš, to... Vy jste obava kokotí. My jsme obava kokotí. Já to jde... Aaaa, jdu po vkrku. A to moc nejde snad dostat. Já jsem kokot, že nemůžu střílet. Máreček! Nej tomu kudí pisku! Já se snažím, vole. Mě pak čupokám v plicní kosti. Jsem úplně marý, ale úplně marnější. A dobrý. Je pryč. A teď já jdu taky, měj se! Ty vole! A bere mi to klid, když spadnu? Nebo ne? A dobrý, já jsem vyhrál, cože? Ne, Simonka. Nejsem. A tak to tady prdeli, jestli s sniperkama. Pojď, Simonko, uka hlavu. Vole. Tě minu. Ty to se lítá kype na kokot. Kde? Kde? Nejsem. Kde? Nejsem. Ale je někde, ale nevím kde. Kde? Nahoře? Nevidím. Dole? Nevidím. Co je? V té negrovský věži.
Tak právě, že nevidím. Tak je na našem oblíbeném místě s rádiem, bys tam byl. Po mě střílili, ale nevím kde. Kde pak ty... létají kůlky? Ty víš, tam máš jít, aby si navalíval dobrou hudbu. Easy win. To skončilo! No, ty se sura. Vyhrál jsem. Jo, kdyby to nebylo na minutu. Ale já vyhrál jsem, prostě se šnubé. To dostal ještě 4 hlavy. Ale hovno by dostal. To víš jo, to byly ty cheaty, že? Jo, ne. Už se nedovolilo. Já nikdy. Že jo, ale mě to říkat bude, že... Ale já... Sorry. Pa mě to říkat budeš.